Zkusíme ten potravinářský průmysl. Zkusíme chov dobytka a jatka, to jsem taky neviděl, bytůnok, to neslyšel jsem v životě, ale jsou to jatka, a sklad masa. Tak, to je takováhle jakoby série tří budov, který potřebujete postavit. Na tom si ukážeme, jak funguje průmysl. Máme chov dobytka. Tak, chov dobytka. Můžeme postavit třeba, já nevím, někde tady takový nějaký prostor. Tak, chov dobytka. Určitě už existují nějaký ideální věci, jako ideální způsoby, jak to postavit, napojit všechno. Ale prostě já na tohle nemám asi vůbec nějak, nebo nemám o tohle zájem, prostě si to stavím tak, jak mě to zrovna asi napadne a uvidíme, jak to půjde. Postavíme to pravděpodobně takhle spíš. Tak, teď jsme postavili chov dobytka. Tak, a my tady vidíme, že zde máme jednu normální cestu, normální silnici a čtyři tyhle ty žlutý, no. Ty žlutý, co jsou ty žlutý, no to jsme se ještě nepořádně nepodívali. To bych chvilku trvalo, když jsem to našel. A je tohle to. Propojení mezi továrnami. Tak, a to je tahle ta cesta. Víte, že můžete napojovat. Ale vidíte taky, že to nemůžete postavit. Musí jít přímo z budovy A do budovy B. Tohle je věc, která buď to jí úplně na zaruši, zdorastvuj, buď to jí úplně ještě jako ne, ideálně chápu, a nebo by to chtělo trošku jako taky rework, protože tohle z toho musí jít z té budovy, kde chováme dobytek, do budovy, kde budeme zpracovávat maso, tedy jatka. Takže když si otevřeme, máme tady čtyři mimochodem. Jo, máme tady čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Teoreticky, já nevím, jestli by to stačilo na to, ta výroba, nebo ten chov dobytka, jestli by to, to už určitě je vypočítaný někde na nějakých Wikipediích nebo čem, ale jestli by ta produkce toho dobytka stačila na uživení čtyř jatek. Asi ne, možná tři jsou ideální. Vy totiž můžete nejenom prodávat anebo exportovat maso, který z toho dobytka uděláte, ale můžete i přímo ten dobytek vyvážet, myslím, že to tam taky jde. Případně dál někam jako přesouvat. Takže co teď? No my potřebujeme postavit jatka, že jo? My si vezmeme tady potravinářský průmysl, tady si vezmeme jatka. A jak vidíte zase, tady jsou další tyhle ty žlutý cesty. No je to takový trošku hlavolam. Vy to musíte napojit tak, aby to nebylo moc daleko, protože máme peněz, máme jako šlupek, takže to je jedno, já vám to jenom ukážu. Když to dáme třeba, OK, chci to mít, chci jatka mít tady. Dobrý. Vezmeme tady tuhle cestu. Ono se nám to takhle spojí. Příliš dlouhý. Ono to je maximálně asi takhle, nebo takhle. Dál to nejde prostě. Jo, takže tohle to zbouráme. A jáme znova. A teďka vy musíte přemýšlet ještě dál a to úplně jako nedáváte, když to hrajete poprvé, protože z těch jatek, protože tam máte dvě, no, jednou cestou proudí dobytek a druhou cestou proudí maso. Pokud jsem to pochopil dobře. Tady jsou tady jako dvousměrné šipky, ale ono nejde napojit, jakoby, když bychom tady udělali cestu k tomuhle zařízení, tak z té cesty to nejde dál vést. Takže my teďka vlastně jakoby uděláme tohle a máme tady sklad masa, protože tady to maso, tam je málo strašně masa a tam se moc masa jako nevleze a my takhle napojíme ty jatka na sklad masa. Tam se to bude uskladňovat. Tam se vede, myslím, že 75 tun. Přesně tak. Trošku víc masa se tam vleze. Jo? Teď máte takovou sérii budov. Dobytek, ten jde sem. Z dobytka se stane maso. Maso jde sem, tady se uskladní. A co pak? No pak to maso prodáváte. Já nevím, jestli se tady dá nějak zpracovat dál na potraviny. Mám takový pocit, že ne. Protože jídlo, máme tady potravinářský závod, tak jídlo, jo, dá se dát do toho, do obchodu, jo, dá se poslat do obchodu. Jídlo se dělá hlavně z těch plodin, který pěstujete na tomhle v tom družstvu. Takže víceméně jako prodáváte maso. Jde to dát do obchodu, že jo, ale jako nedá se to, dá se to nějak zpracovat ještě na něco jiného, kromě teda obchodu.
To je to, co jsem nějak ještě neto. A myslím si, že jde udělat, jdou udělat až tři jako ty ty jatka na, tu, na ten jeden chov dobytka. Mám takový pocit, že jo. Když to uděláme takhle, nemusíte to stavět úplně jako schválně, jestli komunistický mod do Rimworldu. Můžeme udělat třeba tohle. Tady je to taky strašně blízko, ale můžeme to udělat i tady. Můžeme to udělat tady, ale tam se nevyjde zase ta cesta. Mě zajímalo, jaký... Kdyby mě fakt zajímalo ten ideální, to ideální, jak to postavit. Když to postavíme tady, tak... Ale schválně, jo. Když to postavíme tady, tam to napojíme, tady uděláme sklad. A když to postavíme, druhý postavíme takhle, tak tady neuděláme sklad, schválně, jestli to půjde. Hrozná prasárna. Jo, tady neuděláme sklad, takže... Nope. Musíte akorát pustit, aby to zmizelo, škoda. Jak to tedy postavit? Že tohle půjde sem. A... No teoreticky můžou jít vlastně do jednoho skladu dva, takže to je v pohodě. Počkej. Může je takhle. Není potřeba zase tolik skladů. Ale ty cesty tady fungují tak zajímavě, tak jinak třeba. Než jestli jste zvyklí třeba z... Uvidíme. Z cities a takhle. Takže když tohle to napojíme, tohle to napojíme a tohle to nenapojíme. Jo. Tohle nenapojíme, prostě příliš ostré točení. Přitom se mi to jako nezdá úplně ostré točení, ale prej jo. To znamená, že teď máme dvě možnosti. Buď to zbourat ten sklad, což bude asi jednodušší. A posunout to trošku někam jinam. To už by teoreticky nemělo být tak ostré. To nemusí být tak daleko v podstatě. No okej. Okay. Jop, tak. My máme takovou sérii budov postavenou. Když to pustíme, se to všechno vybuduje. Ještě co jsem nepochopil úplně funkci, jako vím, co to je za budovu, ale nepochopil jsem jako funkci toho v téhle hře. Tohle to, ta nákladní stanice. K čemu je to dobrý? Ví to někdo? K čemu je to dobrý? Je to sklad, vejde se tam strašně málo věcí. Je to jenom jakoby přepravní, jakože... Mně to přijde, jak kdyby to bylo nějaký spojení, protože... Když to postavíme, tak máme jedna klasickou silnici a jednak tam máme dvě tyhle ty... tyhle ty... žlutý cesty. Takže my to vlastně můžeme jakože dát sem a ten dobytek, protože tam se maso neukládá a tam se neukládá ani dobytek, tak to je k tomuhle to, ne, že je tady, jo, dobytek se tam ukládá, 0,75 tun, to je nic, prostě, jo, takže tam se uloží troška dobytka. A co s ním pak? Tohle jsem úplně jako nepochopil, k čemu je to dobrý. Tak. Tady máme to napojený všechno, nemáme to napojený všechno. No to víš, že to nemáme všechno napojený. Tak. Dobrá, teď je to všechno napojený. Ideálně. Teď by to chtělo postavit asi nějakou silnici. Z těch skladů to pak můžete vozit dál. To znamená do toho skladu. Je to docela hezky udělaný. Hezký textury mají, hezký budovy, hezký modely. To se mi líbí, mají pěkně. Z těch skladů to pak můžete nakládat do nákladňáku. Železniční doprava ještě další. Je ještě další kapitola sama pro sebe. To bude sdílení mezi továrnami, spojky. No, ale zrovna třeba jako na chov dobytka je to asi zbytečný potazník.
My můžeme postavit takhle silnici. My můžeme tu silnici postavit, tak to napojíme na to. Co já vím, můžeme to udělat zatím takhle. Je opravdu tady asi pak potřeba... To se určitě dostaví. Plánovat jako do budoucna, což je těžký, když tu hru hrajete poprvé, tak úplně nevíte, co máte plánovat a jak to máte plánovat, že jo. My když postavíme tohle rovně a pak to tady... Ne. Takhle třeba napojíme, tady si teda zastavíme tohle, což není úplně ideální, ale uvidíte aspoň, že máte plánovat do budoucna. Možná klidně je dobrý si postavit prvé, prvé asi dobrý postavit tohle a pak až cesty. Když to pustíme, tak se nám to všechno vybuduje. Sdílení mezi továrnami, no možná na tyhle, ale tohle průmysl jsem ještě fakt jako nějak ne... Ne, po dvou hodinách, fakt ne, jako. Tak, to se nám dostavilo, takže máme nějakou infrastrukturu, máme nějaký první výrobní závod a máme tady fabriky. Evidentně tady pěstujeme všechno možný. Co tady vidíte? Tady vidíte spoustu věcí, spoustu informací a spoustu nepřehledně zobrazených informací. Je to strašně obrovský to okno. Když jich máte pak víc otevřených, tak najednou nemáte vůbec obrazovku. Takže co tady vidíme? Tady vidíte, že to nefunguje. Proč to nefunguje? Výroba byla zastavená, koukni se na důvody. Žádný pracovníci, to zní logicky, nikdo tam nepracuje. Máme tam 0 z 50, 50 je max. Tady máme, co je tohle 100? Někde chybí tooltipy, třeba tady bych docela jako chtěl, co to je, nevím. Máme tady aktuální procento výroby, což je na nule. Máme tady maximální produkci za pracovní den. Pokud tam bude těch 50 pracovníků, tak vyrobí 5 tun dobytka. A pokud bude maximální produkce, spotřebuje to 10 tun těch plodin. My vzhledem k tomu, že nepěstujeme plodiny, tak je musíme importovat. Za to utrácíme peníze a import máme nastaven na 8 tun, což je přesně jak jsme si tady nastavili, nebo podobně jak jsme si vysvětlovali ten alkohol, je to úplně to stejný. Tak a tohle je na export, tady jsou zvířata, která se exportují, takový sklad jakoby na zvířata. Chviličku, já si jdu odskočit. Postav pole JZD, jo, JZD postavíme, ono to trvá dlouho, já vím, ale postavíme, dostaneme se k tomu. Sobilovin může dělat jídlo, já vím, to jsem říkal, že z toho může dělat jídlo. Krmivo pro dobytek, alkohol, látky, ano, to jsem říkal. Ale zatím, nevím, za ty dvě hodiny jsem fakt udělal jenom, co jsem hrál jako sám, tak jsem udělal pár políček JZD a jatka, jo, protože vzhledem tomu, že tahle hra vám nějak neradí, tak na to všechno musíte přijít sami. Zvlášť, když se nekoukáte na žádný videa o tom, takže ne. A ty jatka, nebo tenhle řetězec mi přijde takový asi jako, řekněme, nejjednodušší v uvozovkách, takový jako nejpřímnější, to znamená chov dobytka, dobytek jde do jatek a maso jde do skladiště. Tak. A co pak s masem, který máte v skladišti? To jsme si říkali, to teda můžete prodávat, že jo? Co je tohle z toho? Nákup z... Jo, aha, vy můžete, ok. Aha, teď mi to došlo. Tady prodáváme maso. No, došlo, možná mi to došlo, nevím, to mi musíte říct vy. Sklad. Nebo... Tady se ale maso nedá dát, okej. Dá se, protože pak jezdíte s autama, nákladňáky, kteří to převáží, přesně jako v Transport Tycoonu, dá se ten nákladňák poslat sem
Můžu tam posílat nákladňáky do toho? Přímo? Já vím. Vydrž jedle. Já vím. A to jsem už taky přišel. Dá se poslat nákladňák přímo do toho obchodu s potravinama? Otazník. A má smysl stavět u obchodu s potravinama sklad masa? Protože do toho ten nákladňák jde poslat, to vím. Vyzkoušíme, uvidíme. Tady zatím nebudeme řešit. Tak, aby vám lidi pracovali v těch továrnách, protože tady může být 50 lidí, tady může být 50 lidí, takže to máme celkem... Kolik to máme lidí? 200 lidí. Až 200 lidí tady může pracovat a my máme nezaměstnaných 208, ideální. Tak, co budeme potřebovat? No, budeme potřebovat, aby si ty lidi tam někam dostali. Ty lidi, oni podle mě tady mají asi nějaký rádius, nějaký dosah, jo? Když si to pustíme, tak ty lidičkové chodí jenom to, co je poblíž. Jako tohle to už je pro ně štreka a prostě radši budou bez peněz, než aby šli makat, že? Aby chodili pěšky. Takže vy jim budete muset pomoct. Vy jim budete muset pomoct tak, že vytvoříte autobusové zastávky, nebo respektive autobusové spojení. A na to tady máte autobusové nástupiště, což je takováhle trošku jako větší sranda. A nebo tady máte takovéhle malé autobusové nástupiště. Já myslím, že to malý bude zatím tady třeba stačit. No a vy potřebujete jako... To bychom to mohli postavit tady přímo asi. Místo té silnice, že jo? Ideálně. Tady nemáme silnici ještě. Okej. Okay. Ještě někde nám chybí silnice? Ne. A nebo to můžeme postavit klidně i takhle. Jak říkám, tady stavte si to, jak chcete. Můžeme to postavit takhle, což bude... Můžeme to postavit místo toho, už zbouráme tu silnici, můžeme to postavit klidně takhle a pak to navázat, že jo? A docela podstatný je taky... ale to bude prasárna šílená. Tohle to už vypadá líp. Docela podstatný jsou ty chodníky, které tady jsou a které tady všechno spojujou. My se tady ještě všechno propojíme. Zase na to budou určitě nějaký pravidla, ale... Já to mě neužije. My si třeba tohle můžeme zbourat, když už jsme to tak hezky postavili. A můžeme to postavit klidně třeba takhle. A tohle to spojit, zase tohle to spojit a tohle to spojit. Ono se nám to postaví zatím. A vezmeme si chodníky, ty máme tady. To můžeme navázat na tohle, tady máme další nějaký chodník, tady můžeme třeba... navázat takhle na tohle, tady můžeme tenhle chodník třeba navázat na tohle, to můžeme navázat takhle, navažte si to, jak chcete, tady to můžeme navázat sem, tady to můžeme třeba navázat sem, ty lidi tady budou různě chodit a tak dále, nemůžete ale přes tohle, přiš je škoda, asi. A můžeme možná sem klidně, jestli tady budeme pokračovat, tak se tam bude klidně hodit. Jo, a to je jedna věc. Tak, druhá věc je, že potřebujeme postavit malé nástupiště i zde. Můžeme postavit i velké, ale postavíme to zde. Postavíme to teďka jinak třeba, můžete postavit i... Víš, tvé, že to nejde, že takhle je to nakloněný takhle a takhle to nakloněný takhle, že to není symetrický. Můžete postavit třeba, já nevím, můžeme to... klidně dát sem. Nevím, jestli tady hraje roli hluk. Nevím. Ne. Můžeme postavit klidně takhle na prasáka. Tak. Hraje tady roli hluk. Tady jsou jenom potřeby. Tady není to, co jim vadí, myslím, že. Měli by to jít, ale je lepší postavit sklad, do toho pak budeš házet i ostatní komodity pro prodej a pak k němu můžeš postavit i druhý obchod s elektronikou. No dobře, ale do skladu nedám maso, ne? Nebo dám? Když si dáme tohle, tady máme sklad, krytý sklad. Tam nedám maso. Tam dám jenom jídlo.
Všechno to navážet do skladu, hodí se postavit sklad u hraničního přechodu, neplatíš za dovoz. What? OK. Ale zabrušujem trošku už zase do něčeho složitějšího, než tady děláme, takže to je zatím zbytečný, řekl bych. A tady máme autobusovou zastávku a ty lidičky už tam lezou, už se tady shromažďujou, už je tady hodně lidí. A ty lidičky musíme nějakým způsobem přepravit a budeme potřebovat na to depo pro vozidla. Myslím, že ono. Tak a jo, tohle, k čemu je tohle, ta nákladní stanice, k čemu je to dobrý, jak se to používá, jsem nějak, je to, to mě zajímalo, to tady nebyl, když jsem se ptal, myslím, že cestná nákladná stanice. Tak, depo, klasický jak v tom, jak to postavíme, já takhle, klidně, navázat na to. Mimochodem, ty žlutý znamená, že to tam nemůžete, počkej. Můžete upravit terén, podržíte levý tlačítko. Tohle, jo, to je ta mechanika, co jsem říkal na začátku, že je strašně super, že nemusíte vzít tady tohle z toho a upravovat to ručně, ale že prostě jenom při stavbě to podržíte a je to hotový. A klidně pídu asi takhle, to můžeme pak někam navázat dál, to je jedno. Já vůbec nemám žádný plán do města tady, jak to vybudovat, takže je fakt jedno. Tak to musí jít navážet? No právě. Protože tady máš jenom jeden výstup. A když ho zabiješ skladem masa, tak už tam nemůžeš dát nic jiného. A když to zabiješ skladem jako skladem, tak tam zase nemůžeš dát maso. A tady máš tuhle a tam nemůžeš dát zase maso. Maso musí být prostě v nějakým chlazeným. Tak, dobrá, lidičky se nám tady to proudí. Lidičky nám proudí na stanici. Vezmeme si depo. Depo, vy máte sloty a ideálně by bylo třeba, když na to kliknete, aby se vám to objevilo. Ne, kliknete tady, koupit za dolary anebo za rubly. Koupíme za rubly. Obrovská obrazovka se spoustou, tady je strašně prostoru, jo. Tady tohle, kdyby se useklo, ta cena se posunula sem. Prostě mají to roztažený, to UI. Jestli ta hra teďka aktuálně něco potřebuje, tak za A mezerník, aby to pauzovalo. Aby mezerník pauzoval, to je první věc, okamžitě nový patch. Mezerník, aby pauzoval. Překladiště na suroviny. No, jasně, ale praktický využití, překladiště na suroviny. Já vím, že jako z fabriky do fabriky, dobře nějak, ale jako má to... Protože třeba tady dosah z chov dobytka a jatka, to je fakt kratičkej dosah, že jo? Nebo prostě mezi těma fabrikama, tam nemůžu jatka postavit třeba tady, aby to šlo takhle daleko, že jo? Funguje to jako třeba prodlužka? Nevím. Tady máte všechny možný vozidla. Všechny možný vozidla. Proto tam dej tu stanici, co tě zajímá. Je to podle mě něco jako překladiště mezi sem a tam, rozdvojka. Máš tam jednu cestu a to překladiště ti udělá z toho další výstup. No. OK, ale... Nejde tam maso. Tam jdou jenom hotové produkty, tam nejdou suroviny. A i když maso je hotový produkt v podstatě. A dobytek je surovina. Víceméně. No dobrý, nic, na to se teďka vykašleme. Mezi nákladňáky z fabriky a vlakem, ten se vyplatí na delší štreky. No jasně, vlak na delší štreky, to jo. Mezi nákladňáky z fabriky a vlakem, OK. Dobře, a když chci přepravovat maso? Soustředím mě se na maso, OK? Chci prodávat maso. Já nevím, co jsem chtěl. Tak, koupíme si autobus. Tady můžete kupovat všechny možné vozidla, které budete potřebovat. Cisterna na cement, tady nějaký nákladňáky nebo ty sklápěcí, tady máte mrazírenský vozy, který potřebujeme na maso.
To hnedka vyzkoušíme, jestli to bude přepravovat do toho obchodu, do toho krámu, nějaký malý tenhle, ten 1,8 tuny, to by stačilo, ten krám má kapacitu jenom jednu tunu. Bagry, míchačky, jeřáby, válce, protože vy můžete vlastně i dělat, vyrábět, nebo získávat suroviny přímo na stavbu cest, na asfalt, všechno, pokládání asfalt, všechno, moc komplexní. Ale nás teďka zajímá autobus. Tak, autobusy tady máte rozdělený podle teda roku. My jsme 70, takže můžeme všechny tyhle ty jako starý. Důležité informace jsou. Jinak tady ještě druhá stránka. To je Škodovka, ne? Mikrobus Lotyšská SSR NDR. Důležité informace asi jsou, kolik to přepraví cestujících, jakou to má rychlost, protože ty silnice mám takový pocit. Jo, maximální rychlost, že jo, to má nějakou. Takže, já nevím, prdneme třeba tenhle, ten tam dáme. Stačí nám jeden, vybereme ho. A teď se vám tady zobrazí tohle okno zase další. A vy co potřebujete? Vy potřebujete říct tomu autobusu, aby jel sem, tady nabral lidi, aby jel sem, aby je tady vyklopil. To tady funguje docela jednoduše, což je fajn. Vezmete nová zastávka, přiřadíte. A on má úlohu nastoupit a vystoupit. Nevím, jestli to jde upravit jako, aby jenom nastoupil, nebo jenom aby vystoupil, to nevím. To je asi teďka jedno, jakmile to máte vybraný, tak dáte start. Autobus nastartuje, mimochodem jako masakr, mají tady i otáčky, jako jestli fakt ta hra počítá extra každý vozidlo a mám takový pocit i extra každýho, to nejde kliknout. Uvidíme, počkej tady. Extra každýho panduláka vypočítává. Tak to jde jako klobou dolů, uvidíme. Už to pustíme. Autobus se rozjede. Zařaď. Tak. Jede. 55 cestujících vezme. Máme tady trošku víc. Vidíme. Počet studentů, no nevím kam jedou, školy nemáme. Tak. Maso do školy, jídelen, jednota. Já si to normálně jdu koupit. Jsem prodal kartičky na Steamu a jdu na to. OK. Maso naložit na nákladňák a dovážet k prodeji. Dokud nebudeš mít vlastní soustavu na stavbu silnic, tak ti budou stačit polňačky zadara. Nebudu mít polňačky přece, ne? Tak. Zkusíme hnedka další věc, jestli jde ten nákladňák poslat přímo do toho krámu. Což by měli, přece ty nákladňáky, ty skříňovky jezdí do krámu. Můžete udělat dokonce tohle. A jet s autobusem. Fakt hezký modely mají, to si jim musí nechat. Silnice teda nic moc textura. Ale budíš. Ale tady mají hezký. Jo, a ty lidičky vyjdou a začnou využívat ty chodníky, které jste tady udělali. A prostě rozejdou se do těch fabrik. Tady už jsou, tady už pracovníci jsou. Bez problému výroba. A tady vidíte, že tady je dobytek. Tady už vidíte, že máme nějaký maso. A z těchto jatek, to maso, nám jde do toho skladu, protože ty jatka mají pouze 2,5 tuny sklad. Tenhle sklad masa má 75 tun, takže tady se to hezky bude naplňovat. Tak, no a my jdeme zjistit jednu věc. A to, jdeme koupit nákladák, mimochodem máme tmu. Ještě jsem chtěl zjistit, jestli lze, že můžete mít silnice jako štěrkový, nespevněnou cestu, asfaltovou a s polučním osvětlením. Ha, zrada. What? Aha. OK, tak nic. Můžu to zrušit? Ne, tak nic. Nebo? Zruš to město. Dobrý, tak máme tady velký město. Nejdou upgradeovat silnice, teda podle všeho. A, jdou. Ale ne, nejde to přetáhnout. Musíte, já nemůžu udělat,
Tohle, ale jenom k těm spojům. A, jenom k těm spojům, OK. To snad by mohli zvládnout opravit, ne? Ty takový pitomí, že to nejde. Tak, uděláme jenom z čistě důvodu, že mě to vadí. Tak. Přes noc to soudruzi všechno vystavili tady. Výborně. Mimochodem, kdybyste si vybrali třeba ještě jako tu elektřinu a tohle, tak musíte řešit tyhle další věci, protože každá ta budova je nějakým způsobem napájená, že jo? A hodně štěstí s tím. Tak, my koupíme nákladák, my koupíme nový nákladák, mrazírenský nákladák, koupíme tenhle obyčejný, který uveze 1,8 tuny. Tak, chladírenské vozidlo, vyvezme chladírenské vozidlo, vybereme mu sklad masa. Teoreticky asi tenhle, můžeme vybrat přímo tohle, aha, ok. Vybereme sklad masa. A... on to vyloží. Prvá zastávka je nedostupná z aktuální polohy. Ako? To jako proč, prosím? Je to napojený dobře? Dobře. Hele, myslí trochu na světelný smog. Myslím, že tady mají dost tmy. Všude kolem. jak to, že to nejde? Prečo? Ne. A tady si to jde upravit přesně, co jsem říkal. Jenom vyložit, jenom naložit. To jde u těch autobusů. Ježíš, to je složitý. Ne, už teď mě z toho bolí hlava, jak je to složitý. Ale budíš. Ale pro všechny, kteří mají rádi tyhle ty mega nastavitelný, upravitelný, kde si můžete fakt jako cokoliv, možná můžete nastavit i zpětný zrcátko u toho autobusu, nevím, tak pro ty je to fakt super. Dobrá, takže první zastávka, naložit maso a vyložit, počkat na vyložení. A vyložit na této stanici. Vy můžete i to rozdělovat, jo, vy můžete i tomu nákladňáku nastavit, můžeme pak nakoupit větší nákladňák, který bude mít třeba 3 tuny. Do každého obchodu se vejde jedna tuna, takže vlastně to maso, který vyzvedne tady, může rozvíct do 3 obchodů. A my nastavíme, aby vyložil, nejde 33%, nejde, jde nastavit přímo číslo, nejde, škoda. Můžeme nastavit 30, 60, jo, 90, čau, a zase odjede. Jo, udělat jednu zastávku, kde vyloží 30, druhou, kde vyloží 60, třetí, kde vyloží vlastně 30, 30, 30, že jo, ne 60. Ale vyloží 30, 30, 30 a z 10 se pak vrátí, anebo necháme naložit jenom 90, už je jedno. Dobrá. Škoda, že nejde třeba nastavit přímo jakoby to množství, to by bylo možná snazší, nevím. Při plánování a navrhování ti budou stačit každý typ silnice, vlastní specifikace, pohodlí, rychlost přepravy. Jo. Tak, no, ale teď je otázka, proč nám ten nákladák nechce náklad ničit? Že by to byly ty cesty, které jsem tady upravoval? Zkoušíme, ten nákladák jsem koupil až po těch cestách, nebo? Až po těch cestách, co? Nebo před těma cestama? Zkoušíme jednu věc. Ano. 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 První zastávka je nedostupná z aktuální polohy vozidla. Why not? What? Schválně? No. Taky dobrý. Uděláme to jinak tedy. Uděláme jinou prasárnu.
Stejně šílený, že autor té hry si vyrobil vlastní engine pro tuto hru. Ha, to je docela crazy, no. A ta hra jednoho autora, nebo já měl za to, že má studio, že to je nějaký studio? Ha, teď už to jde. Why, what? Proč to nešlo předtím? Že bych tady do... Ale autobus jezdí. Tím pletěm. Vy si lehnou. Prdělo. No, vyskoč si. No, nebudu tě dávat nahoru. No, vyskoč si sama. No. Škemrá, ať ti člověk dá nahoru a... Pak, když teda na ní prdíme, tak vyskočí sama. Aha. Dobrá. Kde máme nákladák? Jeď. Uděláme to jednoduše. Nákup. Ne, nechci zmazat všechno. Tak. To by mělo teoreticky... Ale on by tam měl zajet, aspoň tam dát 0,8, ne? On nejde ani proti 0,8. A proč je tady furt tohle? Jak tam dal 1,5 tuny? Jak dal 1,5 tuny? No, nakupte 2 tuny. Ten nákladák jede nebo nejede? Nejede. OK. Nákladák nám teda nejede. Jde nastavit jako... Uděláme ještě jednu věc. Stalo by se mi něco, kdybych zažádal o preskyt? Nope. Nejde. Myslíš jako preskyt jako... No preskyt si můžeš stáhnout normálně... Preskyt si můžeš normálně stáhnout určitě z jeho webu. Z webu té hry. Tam bude normálně dostupný všechny obrázky a tohle z toho. Jestli myslíš tenhle preskyt. Jestli myslíš preskyt jako s hrou, tak to nevím. Můžeš to zkusit. No, nic se ti nestane, jenom tě odmítne. Třeba. Dobrá, takže zásadní je, že ten nákladák prostě z nějakého důvodu nechce jet takhle. A nechce jet takhle. Proč? Protože tady jsem něco dotentoval určitě, že jo? Jak jsem tady předělával ty cesty. Určitě dozajista jsem tady něco do... Musíme to znova. Možná to nejde přesto? Nejde přesto? Musí jet přesto. Hele. A máme tam maso.
Dovezli maso, rychle to pojďte prodat, koupit, tak, výborně. A teď jsme soběstační, co se masa týče. Teda aspoň v tom jednom krámě. Když se podíváme na lidi, na statistiku, tak jsou spokojení, maso mají hodně, nebo jídla mají hodně, zdraví taky v pohodě, jsou to zarytí komančové a jsou to docela alkoholici, závislost na alkoholu. Kulturní vyžití mají nulový teda, sportovní vyžití, no nulový nemají, ale nic moc, kulturní to jde. A náboženské založení nic moc, to je v pořádku. A kvalita oblečení stojí za prd. Takže všechno tak, jak má být. Tak, hele, nákladák nám jde. Nákladák nám jde. Proto nazbíral. Vidíte, vy tady vidíte i aktuální cenu toho, co převážíte, což je super. To se, pokud se nepletu, ono to bylo někde psaný, řídí podle těhle cen na světovém trhu. Takže to se dá tak nějak jako ošéfovat. Teď když se podíváme na sklady, plnej, jo, tenhle bude určitě plný, protože tam jedou dva. Takže co teď? Co teď a co potom? No, teď by to chtělo jednak spojit naše krásné město, které se jmenuje Přemo, Litopa a tak dále, tak s nějakým tímhle externím nebo vnějším městem, třeba s Malia Zavka. Řekněme. A nebo Molna. Uvidíme. Tady můžeme postavit tunel. A my vezmeme silnici. A vezmeme silnici. A uděláme. Musím říct, že stavění silnice tady. Nejsem, řekněme, fanouškem. Jsem fanouškem tohodle. Když teďka podržím pravý tlačítko, tak se upraví terén, aby to šlo postavit, což je super. Jo, vy máte červený, tam nemůžete postavit. Máte smůlu. Žlutý. Můžete postavit, ale musíte podržet pravý tlačítko, upraví se vám terén a něco to stojí. A zelený, můžete postavit v pohodě. Takže my si najdeme zelený, tak, výborně. Tady nějaký jako kop, jo, tady bude tunel. Tady bude tunel, jak se tady staví tunel, jsem ještě neskoušel. OK, jsme asi daleko ještě. Můžeme sem? Evidentně, jo? What? Tunel nad terénem furt... Ne. Proč si to zasekává? What the hell? Aha, my jsme moc odzoomovaný a ono to nefunguje. Aha, OK. Dobrá. Ha! Aha! Tunel.